Każdy wierzy, kto to żyje. Jest to prawda, o mnie Kasia pyta. Co se wam stało, dobry duszy? Chodź se hada. I se rotolek będzie, panie. Pani katastrofa byla pořádně líznutá a notář Bartolu si muchlal. Přitom je z čistýho nebe trefil bles. Podle toho, jak se tváří, se jí to náramně líbilo. A najednou pum, docela zmodrali a bylo po nich. A vy jste to viděli? Na vlastní oči. No, byli na vlastní oči, ne? My jsme se zrovna líbali tamhle s tím námořníkem. A my jsme přitom zavírali. To znám, mě tady zavíral Rakvář. Pohle si zase mít naši zůňka. Proč jsi se vrátil? Nestojí se za to? Ale proč se pleteš do světské spravedlnosti? Omyl, do ničeho se nepletu. No, tentokrát to byla opravdu fyzika. Elektřina, plus, minus, blesk, výboj. To náhoda. A náhodou to trafilo toho pravého. Fakt jsem se lekl. Čestné slovo? Čestné slovo. Lidičky, podívejte se na nás. Narostly vám ty oslí uši. Takové uši by měly narůst všem šizuňkům. No jo, jenomže to by v našem parlamentu vypadalo jako v maštali. No tak. Jupitere, to už dneska stačilo, pojď domů. Tohle zábavy. Už jdu, no, už jdu. Jupitere, vyřiď božské vládkyni, ať přijde na děkovačku. Ale určitě tady budeme. Kolinio. No. Je dojemný. To je dojemný, ale kdo, co my? Kdo nás toho zbaví? Až budete dělat to, čemu budete věřit. A věřit tomu, co děláte? Potom s vás zase budou lidi. No jo, ale to už by bylo nebe na zemi. To je pravda.
Ježíš.